Čus, zase Šveríka, dneska Šveríko zase z našeho Minecraftu a dneska lidi, tady máme další videjko, dneska list. No, já to uviděl jinak, já přemýšlím jinak. Čus, zase Šveríka a dneska lidi, tady máme úplně totálně zbrusonovou mapu, která musím říct, že mě strašně zaujala a chtěl jsem vám ji prostě ukázat a tak nějak si myslím, že by z ní mohl být třeba i nějak víc dílů. Vítejte na úplně totálně novým nějakým velkým ostrově, který je zabydlený úplně mrňavýma, roztomilejma zvířátkama. Jenže pozor, tyhle ty zvířátka potřebují pomoc. Musíme jim pomoct postavit jejich nějaký vysněný věci, které prostě oni tam chtějí postavit, tak jim musíme pomoct, aby jsme to postavili až do zimy. Protože jakmile přijde zima, tak prostě jsou loji, jsou vozy a prostě už to bude v háji všechno. Takže dneska lidi tady máme mapu, která se jmenuje Lily's Island a tady na té mapě bychom teda měli právě pomáhat těm zvířátkům a jsem celkem zvědavý, co a jak tam budeme dělat. Důvod, proč se natáčet tu mapu, je ten, že se mi strašně líbí, jak je to tady vytvořený, jak vlastně ten progres tam máte, protože to je fakt luxusní. Na to, aby si tam mohli pomáhat těm malým zvířátkům, tak právě vždycky musíte mít nějaký pointy. A ty pointy seberete jenom právě díky tomu, že to budete třeba minovat, nebo budete lovit ryby, za každou rybu třeba dostanete nějaký pointy, nebo pokácíte strom a z toho získáte prostě nějaký ty samozřejmě věci, za kterých to můžete vycraftit, a nebo třeba právě ty pointy, za který to vlastně koupíte a celý postavíte. Což musím říct, že se mi strašně líbí tenhle ten způsob. Nicméně, já už to ale nebudu lidi obkecávat. Doufám, že se vám bude veliko líbit, pokud jste like, ještě bude přes 800 likeů, bude to skvělý. A jdem se do toho vrhnout. Tady mám teda nějaký nastavení pro best experience, to mám všechno hotový, co jsem si nastavoval. A tady v čestce si máme vzít Iron Axe a Iron Pickaxe. Můžu si všimnout, že obě dvě věci jsou úplně totálně celý zničený, že budeme si muset upgradeovat na nějaký lepší věci. Takže jsem na to zvědavý, jak to vlastně bude fungovat. Ale jdem otevřít dveře. A tady už máme nějakou krásnou roztomilou veverku, která drží coin. Čučte ani nějaký coin a jmenuje se Mano. A tady zároveň máme takovýhle luxusní strom, který teda potom asi k něčemu budeme potřebovat. Nicméně tamhle to by měl být ten ostrov, co jsem tak z toho teda pochopil, asi teda, no uvidíme. My jsme pokecáme si tady s liškou, teda liškou, no veverkou, chápem se. A o, dobře, ona nás nazývá Miss Lily, no protože ta mapa se jmenuje Lily's Island, tak logicky, že jo. Takže Miss Lily, to jsme my, jsem holka konečně v životě. Jasně, a říkáme, že jsme prej vyhráli nějakou cenu v nějakém eventu a ta cena je právě celý ten ostrov. Což je hodně hustý, ty kráso. Takže dobře, nejdůležitější vidíte teda ty resources, což je v podstatě právě ta měna, kterou právě my budeme využívat právě na to, abychom mohli teda stavět ty nové věci. Máme si prý sebrat nějaký věci tady z tohohle našeho ostrova, aby jsme právě získali nějaký jako věci. Čuž na to, ta sekerka, jak to prostě kope sama, no to kope sama prostě. A získali jsme 300 za to, nice, ale zároveň teda vidíš, že se nám teda ta sekerka úplně celá zničila, hele, tak schválně. Tak to je topovka. Tak tohle to se mi teda fakt lidi reálně líbí, jak to vám takhle to automaticky se namajnuje samo a já vlastně nemusím dělat vůbec nic. Jasně, a máme teda 700, tak super. Máme teda i teda dáme dolů do lodi, teď ještě můžeme sebrat nějaký výdy v podstatě, když tak vezmu. A jo, sebrali jsme teda, máme teda 1100 resources pointů a vlezem teda do lodi, ale jedem tam teda, no. Oh, nice, takovýhle ještě krásný úvod tady máme. Takže pomalu, ale jistě, teda vidíte naší lodičku, jak hezky jede. Hezky na tom jedeme, já tam teda nejsem teďko, jo, tak to je celkem jaký zajímavý, teda docela vtipný, abych se přiznal. Trošku nedodělaný, trošku jsem čekal, že tam budu. A ještě jsem si zapnul hudbu, protože jsem si říkal ty krásy jako, no, asi tam má být nějaká hudba, jenže na začátku já jsem tam měl Minecraftovou hudbu, tu jsem nechtěl. Nicméně teda Minecraftová hudba už tam není, už je tam hudba z téhle mapy, která by tady teda reálně měla být a už jsme teda dojeli na ten ostrov. Parádička, tak skvělý, tam teda nevím, kam teda moje loď teda odjíždí, dobře, tak ryb moje loď, asi se už odsud nikdy dostanu. Nevadí, nicméně, co tady teda ale můžeme teda dělat hned na začátek, já osobně teda vůbec nevím, pojďme teda vyjít tady nahoru po těch schodech, krásně. A jsem rád, že aspoň máme v pozadí nějakou hudbu, že jakou tu chillovou hudbičku. Takže můžeme si vybrat, buď půjdeme do domova, do sekerova, když to tak vezmu, lumber, to je, kde můžeme kopat nějaký stromy. Můžeme jít do mainu nebo na farmu, anebo ještě na fishing. A to bude teda někde tam dole, ty kráso. Tak pojďme teda do baráku. To mě asi nejvíc teď momentální chvíli jakože zajímá. Lumber a home, já chci sem, takže do baráku půjdeme. Schválně, dobře, takže máme tady nějakou další veverku, která se jmenuje
Tim Krenny. Čau kámo. Jasně, on se obává toho, že teda momentálně teda přichází zima, že není vůbec na to připravený. To je právě o tom, to, o čem jsem právě mluvil. No a my mu máme teda momentálně teda nějak pomoc. Takže get tool, jo. Získali jsme teda od něj věci, které právě můžeme používat na to, abychom teda něco tady teda jako kopali. Jo, teleport tady dokonce máme, že se portneme. Kámo, kam jsem se to kopnul? Vždycky se portnu do mainu nebo někde takhle prostě nějaký kámo, to Shrine of Fred Tears, to jsou nějaký nesliny, boha, to jsou nějaký slzy, boha, to je to slovo, co jsem chtěl říct. Ok, počkej, pojďme ale teda se vrhnu ještě tamhle nahoru, protože mě by celkem ráně zajímalo, jak mu mám teda jakože pomoct, protože my máme teda 1100 resources a měli bychom mu teda nějaký ty resousy asi nejspíš předat. A hlavně, co je i v té čestce, Island Planning a houba, dobře, tak máme houbu, super, no nevím, k čemu mi bude houba. Tady máme teda nějaký plánování, takže Timovi gouly před zimou, jo, to jsou, tohle ten tým, ty tým Krenny, jasně, takže Timovi cíle ještě před zimou, jo, má teda projít miny, upgradeovat farmu, vycraftit si fishing dock, takže to je místo, kde může teda lovit ryby a udělat nějaký tree farm, dobře, nějakou tree farmu máme udělat a postavit barák, jasně, to jsou naše úkoly před zimou, jasně, resources se teda můžou získat teda po celém ostrově, to už víme, a prej, že čím lepší budeme mít barák, tak tím víc zvířat se prej přidá do našeho, tam, kde vlastně budeme, chápem se. Prostě čím větší, nebo čím lepší věci prostě takhle budete mít, tak tím se to všechno vylepší a bude tady víc zvířat, no bude to hodně zajímavý. Nicméně, tady dáme teda give resources a prej na to nemáme dostatek resursů a já reálně nevím, kolik jich máme mít, tak počkej, 3500 resursů potřebujeme, jo. Tak v tom případě půjdeme teda asi dolů se portnout a já si vezmu takhle tady ironový pickaxe a trošku namajnujeme teda nějaký ty resursy, jo, a toho máme trošičku víc. Přece jenom tu budeme asi muset teda trošičku víc hledat. Já jsem osobně zvědavý, jestli teda ten mine, asi teda, že ho máme teda vylepšit, teda co on tady předtím říkal. Jenom teda nevím, jak ho máme teda vylepšit. To tady zatím teda není nikde napsaný. Sunflower seedy, no tak ty už si určitě berem. Tady asi bych to měl nejspíš jako projít všechny tyhle ty čestky, jako teda, co se tak koukám. Čuž to máte ty krásno, těch semínek na sluneční si tady strašně moc. Typa šílený, ty jo. Mazíram. Tady nic, tady máme další semínka. To se určitě pak bude hodit na té farmě, no, to určitě na 100%. Jasně, jako kam ty resursy se neustále regenerujou, tak to je celkem docela hustý. A dole dokonce máte, jakoby jak máte exp bar, tak tam máte island progression, jakože kolik jsme toho už udělali právě na tom ostrově, kolik jsme toho už vylepšili. Tak to je taky docela dobrá věc, si myslím. Jinak máme teda 2000 teďko, jak si můžete všimnout. A já teda půjdu asi mám tady teda na farmu a kouknu se, co můžeme dělat na farmě, jo. Schválně, co na té farmě, vypadá to, že tady teda nemáme vůbec nic, ale můžeme tady třeba pozbírat takhle nějaký určitý věci, jo. Tak zase ty vídy jsem tady takhle krásně pozbíral. Za každý víc jsme vlastně dostali stováka, což je docela cool, si myslím. Co tady máme, ty kráso? Jsem našel jak nějakou něco. Strawberry a Potion of Swiftness jsme získali. Tak to je taky fajn. A tady kam taky. No má tady jsou samý nějaký vždycky jako ukrytý, skrytý nějaký Fredovi challenge. Jakýže Fredovi challenge, kámo? Ukaž, počkej, dej si Fredovi challenge. Staying here you must know Fred is the name. Stand on the mark. Ok, tak zatím teda jako reálně nevím, co asi jako ten Fred po nás jako chtěl. A musím říct, že teda těch jako věcí a lobster fact. To sakra, co sakra je zase. Nevím, ani to řešit asi nebudu a tyhle ty dvě věci dáme asi do háje, protože mi přijde jako celkem jako asi zbytečný věci pro tu chvíli. Nicméně mě by celkem zajímalo, jak můžeme třeba sbírat věci nebo sbírat ty resursy pomocí toho, že budeme teda lovit ryby, jo. To by celkem bylo fajn, si myslím. A ono je taky celkem možný. Co je to tady sakra? Dobře, něco jsem vykopal a vůbec nevím co. Vidíte to tady sami. 20 za to dostaneme. A tak to je cool. To je cool, aspoň jako takhle můžeme vyzbírat nějaký další takovýhle věci. To je, nečekal bych něco takového, ale jo. A vypadá to, že teda asi ty ryby budeme moci lovit až možná po nějaký určitý době, protože možná budeme muset právě postavit právě nějaký to místo, kde právě jako můžeme lovit ty ryby. Chápem se. Jinak já teda půjdu asi dát do toho mainu znova. Aby jsme to tady teda trošičku namajnovali. Přece jenom z toho mainu dostáváme hodně. 150 dokonce, takže to nějakých 450 za jednu chvíli tady. A on nám říkal, že potřebuje 3500, no. Takže já půjdu ještě teda možná někam jinam. Vlastně jsem chtěl se kouknout ještě teda do poslední části a to jsou ty, kde můžeme teda kácet to dřevo, že jo. To je ten lumber. Tak schválně, jak toto teda reálně dopadne, protože mě by celkem zajímalo, jako jestli z toho dostaneme nějaký pointy nebo ne, protože pokud ne, tak samozřejmě půjdeme ještě do toho mainu, tam to nějak samozřejmě půjde. Jestli tady je jenom jeden strom, kámo. Tak aspoň jako něco, jo. Aspoň něco si namajnujeme tady, nebo naberem. Ten strom, jak tady začne růst, ne? Tak to je cool, to je cool, cool. To by
vypadá velmi dobře. OK, tak jako na jednu stranu jsem rád, ale hele, už máme skoro třeba půl tácu, takže už půjdeme nahoru a můžeme mu tu teda odevzdat ty resursy a uvidíme, co teda postavíme. Já si myslím, že postavíme nějaký jako počáteční baráček, nějaký malinkatej, ve kterém jako se nám potom otevřou zase nějaký nový věci, abychom teda mohli dělat zase něco úplně jiného. A třeba budeme právě už stavět zase nějaký další věci. No uvidíme, hele. Koukej, hele. Tim Kreny, give resources a co se stane? Kam jdeš, kámo? On si to teďko postaví, nebo by mě takem jako reálně zajímal, protože on tady začíná jakým tak jako pochodovat. Oh, on to fakt tady začne stavět takhle. Oh, tak to je cool. Wow. Postavil se jako jedle stan. Vlastně ten stan v podstatě, když to tak vezmem, tak je jakoby spíš pro nás, než pro něj, protože jo, je tam jedna, jo, počkej, on možná bude spát na té židličce, jo, když to tak vezmem. Oh, a house workbench tady máme. Dobře, počkej, tak já jenom k němu zajdu. Výhod temporary shelter, jestli máme takový ten krásný malinkatej shelter, tak jako co bysme jiného zatím chtěli. A prej, že teda není moc dobrý v tom, aby mohl craftit nějaký určitý věci, takže bychom měli asi mu v tom teda nejspíš nějak pomoct. V tom případě, pojďme se teda mrknout tady na ten house workbench a potřebuje to 3500 pointů dalších, abychom postavili zase nějaký další basic hack, prostě nějaký větší baráček a měli bychom tam mít konečně prvního vizitora, což by měl být první týpek, který by tam jako měl být jako nějaký nový návštěvník. Jinak teda koukám, že se nám otevřel i miner stable, což je teda možnost, kde můžeme mít konečně, že si můžeme otevřít ten mine, jo. A vlastně když vám budeme mít ten mine, tak vlastně získáme i víc těch pointů, přece jenom bude tam víc možností, jak kopat a podobně. Takže já si spíš myslím, že bychom měli udělat nejdřív ten miner stable, ten mine, že bychom si měli otevřít. A potom bychom teda šli na nějaký ten barák a podobně dál, jako prostě. Tyjo, musím říct, že na to jsem docela jako zvědavej, kam se jako dneska dostaneme. Jinak tady koukám, že i farma se nám otevřela větší, že si můžeme jakoby otevřít větší farmu a možná, počkej, můžu si tady zasadit ty semínka? Schválně, můžeme tady zasadit? Ne, nemůžem. Tak to je celkem naprd. Já jsem trošku očekával, že bychom je tady mohli zasadit, ale třeba až se nám to upgradene, tak třeba budeme moci zasazovat semínka, jo. No nikdy nikdo nevíte, tam jako tam v podstatě to bylo napsané, že asi nejspíš bychom je teda potom mohli jako zasazovat, jo. Takže potom bychom to teda vyzkoušeli a půjdu ještě na ten lumber, pokácíme ten strom, pak ještě vykácíme znova ty kameny a já bych chtěl ještě zkusit teda ten fishing, jo, to by mohlo být taky hodně hustý. Takže teď to pokácej, prosím tě. A koukneme se i tady na ten upgrade tady u tohohle, schválně, hele, upgrade, lumber, budeme to mít druhý strom aspoň, jo, a za 2000, jo, za 2 táci, to zase jako není tolik už. To by celkem šlo, by mě zajímalo, protože tam je nějaká ta hatka, jo, taky celkem jako zajímavý. OK, hele, pojďme se mrknout na to rybaření, jo, na to rybaření, jako to, tam jsme se moc nekoukli. Rybaření by mělo být někde tím směrem, ale nevěděl jsem tady vůbec nic. Možná, jasně, my vlastně tady jakoby chytáme v podstatě, když to tak vezmu, tak my tady chytáme jakoby návnady na to rybaření, protože to jsou právě takhle nějaký tyhle ty červíci v té zemi, tak jakože chytáme právě návnady, ale ježišmá kámo, 6 táců potřebujem, abychom teda mohli mít konečně nějaký jako začátečnícký rybářský prut a takhle, jo. No tak to bude hodně nadlouho teda jako sbírání právě těch jako věcí, abychom teda mohli aspoň třeba tady jako něco počátečního dělat, no. To bude ještě hodně zajímavý. Jinak vidíte, že Island Progression se mi trošičku zvětšil. Jen tak jako o 0,5% mně přijde, ale aspoň o něco se mi to zvětšilo. Takže jsem jako zase na jednu stranu docela rád, no. Hele, jinak mám teda 1900. Já si myslím, že bych si mohl postavit hlavně nahoře ten druhý strom. Přece jenom je to za 2000. Je to takový jako jednodušší, než zase čekat na tu další tisícovku, chápem se. Takže já spíš jako tady asi postavím ten jeden strom a potom půjdeme teda šetřit na ten důl, jo. Já teďko jenom reálně nevím, on ještě není postavený celý ten strom, no postavený, není dodělaný. Tak počkej, tak já se ještě portnu a jasně, radši si vykopeme ještě teda tohleto, protože teda ten mine je daleko rychlejší, daleko rychleji se vám teda respavne, to vidíte sami. A přemýšlím, jestli teda spíš nemám si koupit ten důl. Taky jako těžko říct, no, co si budem. Ale já spíš postavím ten strom, budem mít 2 stromy, bude to lepší. Vlastně za každý strom dostanete 450, takže vlastně během chviličky dostanete skoro 1000, když to tak jako reálně vezmu. 900 úplně v pohodě, takže by to byla jako parádička. Pojďme teda vzít tady ty resursy ještě jednou, tady ten strom a já to teda upgradenu, jo. Schválně, 400 jsem dostal teda nakonec jenom, jo. OK, hele, vycraftíme to, krása. A kde je ten druhý strom? Tady máme ten první a tam je druhý, jasně. Takže nám takhle tady krásně porostou 2 vedle sebe. Jinak tady koukám, že se nám postavil i plot všude možně, což taky jako cool je. A za další 2000 se nám dá další
pomerančový strom. A budeme tady mít dokonce i wheel cart with saplings. Dobře. Můžeš mi jaká říct, jak se mám odsud dostat, protože tady teďko najednou z ničeho nic. Jo, tady máme možnost. Já to asi nechám rovnou otevřený. A kouká, už krásně vyrostly oba dva stromy, takže super. Rovnou toho využijeme. Rovnou oba dva pokácíme. A měli bychom mít dostatek teda pointů nebo resursů na to, abychom konečně mohli upgradeovat teda ty doly. Na to jsem fakt zvědavý. Pojďme se rovnou na to vrknout. 3200, parádička. Kolik potřebujeme? 3000, přesně jak jsem říkal. Jsem se trošičku bál toho, aby mi tam najednou ničeho nic nevyskočilo. To, že potřebuješ 3,5, kámo. Ne. Hele, craft, kámo. Čuč na to. Nice. Pořádný vozejk. Žebo, jak já jsem mě úplně totálně zanořený. Ježíš Maria. Dobře, takže máme teda tohleto. A zároveň teda už teda koukám, že tady máme coal. Takže to můžeme i vymajnovat. To by mohlo mít větší hodnotu. 250, nádherně. To je skvělé. Počkej, ale kolik dostáváme za ty 150, že jo? Jasně, 150, takže 250, no tak to je easy. To je fakt dobrý. To je daleko lepší, než jsem si myslel, ty krása. Tak tady teda musím říct, že tady budeme minovat docela dost. Tady fakt jako musím říct, že se to spavnuje. Zaprvé strašně rychle a hrozně moc peněz tady z toho dostanete. OK, za 4000 můžete upgradenout zase další kejvkovou areu a získáte gold orečka a major stone orečka. Dobře. Hej, tak to je cool, to vypadá velmi dobře, teda ten mine. Ten se mi líbí. Ten se mi líbí. Dobře, takže to bychom měli, jo. Plánování teda ostrova, to bychom teda měli. Export mines, jasně. Pojďme se kouknout na tu farmu. Kolika tady potřebuji vlastně dát do té farmy, protože bych se taky na to chtěl kouknout, přece jenom ta farma je vedle. 3000, no, tak to ještě dost. A když tady dostáváte za každou stovku, tak je to taky výhodný celkem, no. Hele, půjdeme ještě na ty stromy. Ty stromy taky ještě můžeme teďko posekat a uvidíme co a jak. Ještě bych se chtěl kouknout na ten baráček, kolik vlastně ten barák stojí. Myslím, že 3800 jsme, myslím, že říkali. Což je docela dost, ale přece jenom teď už bychom si to i mohli klidně jako dovolit, že by v tom neměl být problém, když mám ty stromy ještě jsou hotový. Dobrý, takže stromy už jsem pokácel, protože to je jako různá zdržovačka, tak jsem vám to tady ani neukazoval, ale nicméně 2500, takže pojďme se kouknout na ten barák, schválně. Time, nebo jak možná on se jmenuje? Time, jo, Tim se jmenuje, takže Time, prosím tě, kolik potřebuješ teda peněz? 3500 resursů. No, i když si myslím, že to by neměl být zase takový problém, když teďko budeme minovat v tom minu, tak 3500, aby měl teda lepší baráček, to by bylo podle mě daleko lepší. Ale možná spíš přemýšlím nad tím, že to investuju do té farmy a ten baráček upgradenujeme třeba spíš až příště. Z toho důvodu, abyste mě mohli být natěšení na to, kdo se tam teda spavne. Jaký týpek mi jako v podstatě přijde na návštěvu. Já jsem to strašně taky zvědavý, ale spíš to jako nechám na to, že vlastně jako uvidíte to vlastně až příště. Doufám, že vám to vadit nebude samozřejmě, že jo. Ale nicméně, hele, já teda upgradenu teda aspoň tady tohleto, jenom to teda osekáme. A upgradeneme teda za 3000 tohle, jo. Krása, kámo. Wow. Pěkná farmička teda, jako se přiznám. Koukám, vidíte, tady už nám rostou jako další vídy, tak to je taky fajn. A jen k čemu mi budou tady sunflower? Kámo, kdo to je? Lady Hops? I have final landed. Dobře, takže máme tady nějakou novou postavu. Jmenuje se Lady Hops. A za 7500 to můžeme upgradenout dál. A budeme tady dokonce mít skleník. Super. OK, lidi, takže tohle vypadá hodně zajímavé. Fakt to tady máme jako hodně, co na práci. Takže se mi to fakt jako musím říct, že líbí, že furt neustále to upgradeujeme. A furt budeme získat víc a víc těch resursů a furt tady budeme stavit vlastně něco dalšího. To je prostě super. Musím říct, že tohle to strašně líbí, jak tady jako něco budujete a podobně. Že to je prostě parádička. Mně se to fakt líbí. Takže asi tak, lidi, já myslím, že tady dneska vlastně ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, ty like. My se uvidíme příště u dalšího pokračování z Lilith Islandu, protože tohle to vypadá fakt dobře. Tak jo, mějte se zatím. Čus.